tradičně, protože jsem si načet starší pozici a pojedu za dětkem, který ještě žije a zkusím mu sednout na lep, protože mě zajímá, co se stane. Když si kouzlím nějaký auto. Tak, třeba tohle. To zrovna nechci. No tohle zatím. Ježíš, to jsou zase poldové. Jeďte. Už jsou dost daleko. Asi jo. Tak. Takže za dětkem já to jenom vyzkouším. A pravděpodobně teda mě to zabije. A pak si načtu normálně tu pozici, kde už jsem dál. Budu pokračovat. Tady v tom domácím světě, v tomhle startovním prvním, se mi líbí víc než v tom druhém. Možná je to jenom tím, že to tady trošku znám už. Tak ono to není velký. Ale ještě jsem tady stejně všechno neudělal. Já to stejně nebudu všechno dělat na 100%, protože tam jsou různě ty zaparkované auta a když si do nich sednu, tak mám různý mise, ale zatím mi bude stačit, když to dohraju. A ne, abych to všechno vybral do mrtě. Takže tohle víme. Je to doufám ta mise, doufám, že jo, protože jestli ne, tak jí vodníka ti nevykutám už. No ale ona to nebude ta mise, sakra. No tak to je blbý. To je blbý, protože já si načtu teda to nejnovější, abych to tady zase neopakoval. Ježkovi zraky. No, tak nic. No. Takže já si načtu tu nejnovější. Načíst, to je tato. No a budu pokračovat, abych viděl něco novýho. Co to je? To je ta nejnovější, jo. No, vypadá to tak. Akorát, že já jsem furt tady na tom starém ostrově. Ale žádný auto. Furt nic. Nefunguje kouzlení. A už je to tady. Takže zajedu si asi za kasíňákem. Nějaký zábavnější. A to musím asi přes celý ten most. Rychlý cestování neexistuje. Asi tady na to můžu zapnout. Tohle. Ale bude mi to k ničemu, jenom abych si svítil, když už to tam je. No ještě, že je to městečko tak malinký, takže když potřebuji někam zajet, tak je to hned. No, ten taxík je sice takový pohyblivý dost, by se dalo říct, ale jako tu maximální rychlost nemá moc velkou teda. To je loading, tomu říkám loading tohleto. Co to tam děje vzadu? Nějaký mraky divný. Jo, takže kam já to chci vlastně? Musím si tohle zase vypnout, jinak mi to neukáže. Takže doprava. Já jsem chtěl za kasíňákem, sakra, ale už jedu jinam. No tak to jenom za tou ženskou. Tak by to... Ne, já jsem se netrefil. Já jsem myslel, že tady je on nebo kus dál. Zrovna jsem si říkal, jak mi to hezky vyšlo. A rotace jeden stupeň. To je rekord. Tak, co chce? Výplata. It's my handsome handyman. Maria's all tied up at the moment, but I'll tell her you called. It's time you met our man inside the LPD. Here's a payment for the last little job he did for us. He is understandably cautious. Get to the payphone in Torrington as quick as you can and await his. To bude zase něco na čas, to se mi nechce. Já měl jít za kasíňákem.
No jo, už je to tady. Ani auto mi nedají, já si radši vezmu tamhle, to je rychlejší. Aspoň se mi zdá. Ale určitě než taxík. Radši to vemu tudy, ona ta cesta vede ještě někam doleva, ale tam jsem teďka zatím nikdy nejel a ona možná se mi zdá, že je i slepá, ale nevím. Radši to vemu na jistotu trošku. Ježíš, tady je aut. Jsem to vykličkoval, ani nevím jak. To bude až na druhé straně někde. Ještě, že poldové po mně nejdou, když jedu rychle. Jasně, veďte mi do cesty, jako vždycky, to nesmí chybět. Už jsem tady, ale to nebude všechno, mě pošle ještě jinam. Zaručeně, že jo. Protože ještě mám 2,5 minuty. To mi nebylo tak lehký. Ježíš, to je s tím telefonem. No, jasně, tady budu jezdit jak pako od jednoho telefonu ke druhému. A nestihnu to. Hlavně nesmějí po mně jít policajti. To by mi zkomplikovali. A nesmí mi hlavně chytnout auto, takže nesmím bourat. Ale to bylo to samé auto, vypadalo docela nadupaně, ne? 2 minuty. Střihnu to takhle. Jsem to střihnul blbě, tak to vemu přes park. To byl ten nejhorší nápad určitě, co jsem teď udělal. Hele, balík, já jsem ho minul. No, to je jedno. Tady bude další telefon, že jo? Kde to sakra je? Šmarja, je to nahoře nebo dole ten telefon? Tady asi telefon nebude, ne? To by byla blbost. No, takže už víme, proč to nestihnu. Protože neinstalují telefony do podzemí. Kudy se tam jede, sakra. Musím takhle z druhé strany. Tady. No, tak to už mám sečtený. Nestíhám. Panem. Co to je? Ono se tam dalo dostat na ten most, se mi zdálo. Myslím, že to šlo obět, ty barikády, ale to by stejně nešlo. Mám málo času, oni jezdí do cesty. Ale tak sem bych to ještě stihnul. To zase je. Uf, už ještě, že to bylo tady. Jsem to neviděl, jenom jsem to tušil. Ježkovi zraky, ono to není ještě všechno. No tak to... Konec. 30 sekund. No ještě do mě nabourej. Jdu sice v protisměru. 12 sekund. Ne. A sakra. Tak teďka zajedu ke kasíňákovi, co bude chtít, než si tohle zopáknu. Tam jsem ztratil moc času, že jsem to hledal v tom podzemí. Ale nabušený auto. Už mám zničený. Jsou tady poldové. Jak se to jmenuje? Čítah. Tak to známe. No, že by to nějak extra jelo, to se zase říct nedá. Ale vypadá to dobře. Zkusím nezničit. Jo, ještě k něčemu potřeboval. Já bych chtěl nějakou navigaci, abych nemusel furt koukat do mapy. Nějakou přímo v tom světě, jak mývají dneska hry. Si to takhle připravím, abych mohl rychle odjet, jestli mi zase nedá nějaký popelářský auto. Ježíš Maria, tohle už jsem dělal. Co to bylo?
jsem to dělal, tak to nebudu číst, když to nevím. Na to přijdu. V perfektním stavu, do garáže, do výstavu, to jasně. Je to na čas, takže jsem si moc nepomohl. A jsem to mohl vzít jinam, třeba sem. Tak, tohle je ještě složitější mise než ta předtím a na čas je taky. To je nějaká chodbička, tam jsem to mohl střihnout. Tam bych se zaseknul a už bych se nikdy nedostal ven, to je mi jasný. V prostředku někde je to auto, sakra, kdy. Jsou takový mise, které nejdou dělat na poprvé, protože člověk prostě neví. Kde to sakra je? Ježkovi zraky, ještě že ta opravna je hned vedle toho. Takže teďka zase fialovým čtverečkem. To je zákon. Oni jezdí na schvál, to mají načasovaný tak, aby se se mnou srazili. Tam byl auto plný prachu. To jsem mohl zkusit odevzdat do toho přístavu. Ježiši, tady zase nevím, kudy jsem tam jezdil, tady jsou... No tudy ne. Nebo možná bych se tam dostal. Dojem, že bych se tam nedostal. Možná mám špatný dojem. Každopádně tudy se sem dostanu taky. To rychle opravím. Tak tady. 4 minuty. Já čau Killjoy, koukám, co se to děje. Vystup z vozidla. Počkej, teďka nemůžu řešit. Teďka to mám na čas, vyřeším potom. Já ne, já jsem pěšky. Já jdu pěšky. Tady nemám nic. Tam nějaká plečka. Je, on se ještě přizabije. Tak, kam teď? Tady nahoru. Musíme ale přesednout do něčeho rychle, protože tohle to nejde. Tímhle bych tam nedojel. Co to je? No tak... No, to vypadalo jako ta úplná plečka stará, ale... Myslím, že to byla kuruma. To je tady zastavat nebudu, tady jsou gangové všude. No, já už jsem tady, jo, takže ani nebudu přesedávat. To je to samý, vypadá trošku jinak. To se rozbiju. Tak, takže 2 minuty 50, rychle do garáže s tím. Zajímalo. Když do mě střelej, ještě mi to taky poškodí. Hele, já jsem to nerozmlátil zatím, že bych to ani nemusel opravovat. Sem nechci, sem chci. Vystoupit. Tak, rychle, pro poslední. Když se přizabiju z výšky, tak. Není tady v té druhé garáži náhodou lepší auto? Je tam balíček. Tak. Takže k tomu třetímu. To je taky tímhle směrem. No já snad ani přesedat nebudu. No to docela trošku jede. Tím přesed... No už jsem tady. Tím přesednutím bych akorát ztratil čas. Kudy se tam leze? Já to vemu tudy. Nevemu, tak to vemu pěšky. Než tady hledat nějaký vchod. Minuta 40, to bych mohl stihnout. Ale když to vemu tady přes obrubník... Ne, já to nevemu, to je moc vysoký obrubník. Musím tudy. Tak. Pokud možno, opatrně. Popeláři taky bych je potřeboval.
Taky to vypadá, že jsem to neškrál. Ještě minuta. Co to je? Co se to tady děje? Oni mi to nesebrali. Jsem si nevšiml. Uf. Už jsem si myslel, že se to nějak seklo. No. 30 sekund. 25 tisíc. Dobrý. Tak co se tady děje? Streamy. Pětka stojí, čtyřka jede živě. Jo. No, tak to zase tolik nevadí. Ale tam je prostě na tom YouTube je hrozný bordel. Já jsem na to zrovna teďka koukal. Protože tam jsou tři naplánované streamy. Dva ty starý. Jeden novej. Tak vůbec nechápu, co to má znamenat. Navíc se tam motají dohromady dva vzhledy YouTube. Jeden starý. Potom je tam nějaká nová beta verze. A třeba v té nové beta verzi tam jsem chtěl smazat víc videí najednou. A to označím si víc videí. Je tam milion voleb, co všechno u nich můžu upravovat, ale abych je všechny smazal najednou, to tam není. No prostě šílený. Takže já fakt nevím, co tohle to má znamenat. No to nevím. Taky nevím, co to je. Vím, že v té naplánované události tam byly dva. Dva starý, nevím proč. Včera tam byl jeden. Dva starý a jeden novej. Tak jsem čekal, že se odstartuje ten novej, když ty dva už proběhly. Tak nevím, co se odstartovalo. Je v tom prostě nějaký chaos. Oni se snaží přijít na nějakou novou verzi YouTube. Možná jim to v tom dělá nějaký bordel. No. A když jsem teda teďka už udělal tu misi na čas, teďka to střihnu jako šikmo, tak udělám druhou misi na čas. S těma telefonama, to už mám vyzkoušený počkat. No je to na čas, že já si takhle tady připravím auto. Tohle ne. Tohleto. Jo, Google ten vždycky tak překomplikuje ty věci. Že člověk pak neví. Ale třeba PayPal to měl podobně, ten měl taky, než přešel na ten svůj nový vzhled, který má teďka. Tak taky se tam asi tři různý vzhledy se tam motaly dohromady. V jednom nešlo najít to, co šlo najít v druhém, no, hrozný. No tady u toho YouTube, u těch naplánovaných událostí, já jsem si říkal, smažu. A u všech tří bylo nastaveno, že jsou veřejný. Tak jsem se díval v anonymním módu prohlížeče, jak to vypadá, jak to vidí normální člověk. A tam jsem viděl jenom ten jeden naplánovaný. Jsem si říkal, asi to tak má být. A to ještě jednomu člověku převčírem se stalo, že on začal streamovat. A on streamoval z jedno, jako, prostě měl jeden stream. A běželo mu to na dvou, jakoby ve dvou videích, takže dva streamy stejné věci. Což normálně nejde udělat. Věci se dějou. Protože máš jenom jeden streamovací klíč a když to zapneš, tak to prostě má jet jenom jedno video. Ale on prostě vysílal dvě videa na jedno. Takže teď nesmím dlouho hledat tenhle ten druhý telefon. Myslím, že to byl on, se kterým jsem měl problém. Tu ještě mi to zablokuje. To úplně na schvál to bylo. Červené světlo, co se to děje? Já jsem to měl vzít přes ten park, no tak teď už to přes něj nevím. Že by mi to nějak extra šlo. Se říct zatím nedá. To jsem přesně čekal.
Místo, aby vylez úplně přesně u toho, tak vyleze v obráceně a ještě se tam nedostane. Kolik mám času? Minuta 20, sakra. To nevypadá dobře. Ještě k tomu, když já mrknu na tu mapu, tak prostě půl vteřinu nevidím na cestu a jakmile se vrátím, tak už je pozdě. Teďka to vemu rovně a doprava. Je tady nějaký vchod? Není. Už jsem myslel. No tak teď už musí být jedině poslední telefon. Tomu to zase nestihnu, ten byl někde daleko. 47 sekund. To chtěl nějakou rovinku jenom. Úplně to nejhorší, co se může stát, že do někoho ťuknu a začne mi to hořet a můžu rovnou znovu jet. Ježiši, to jsem to docela vybral. To už by to někde mělo být. Ale už to vidím. To možná i stihnu. No, pohodička, 6 sekund. A teď zjistím, že to má být ještě další, ne? A záchodová mise, už je to tady. Nebejte se, to jsem tady já. Takže, do parku, tam byl ten balíček, který jsem si nevzal, musím ho vzít. To bylo tady pod tím? Jo. No si ho nemůžu vzít autem, aha, no tak to bych si ho nevzal stejně, i kdybych se trefil předtím. Tak. Záchody jsou kde? Záchody jsou tady někde, ale oni jsou, jo, tamhle dole. Radši si vemu zbraň. Mám jenom brokovnici. Co se tady bude dít? You must be Azuka's new errand boy. You got the money? Is it all here? I know what you're thinking. Another bent cop. Well, it's a bent world. Just because I lost a few partners, those suckers from internal affairs have started sniffing around. Reckon they can smell me. Well, this city is one big open sewer. But I'm gonna need some non-union help. And if you're interested, you know where to find me. To bylo všechno. Tak mi rovnou může dát nějakou tu misi. No. That scumbag, McCaffrey! He took more bribes than anyone. He thinks he's gonna get an honorable discharge if he turns state evidence. He just squealed. He's under armed protection in which that property down in Newport, some apartment behind a car park. Talks that place. That's a flush your mark and you put them down. Make sure he never talks to nobody. Podpálit něco. To se mi bude líbit. Prověř dům na ochranu svědků. Já chci podpálit a nejlíp odpálit. Tuhle zeď si pamatuju. Protože přes tu jsem se vždycky snažil skákat a nevždy mi to šlo. Hele, co to je za plečku? Jak se jmenuje? Perennial. No. Ten můj oblíbený bobcat jsem ještě neviděl. Respektive to auto, o kterém si myslím, že je to ono. Určitě to ono není. Hele, to bude určitě tady to, vysoký. Ježíš Maria, to je situace. No. Pokračovat dál radši. Teď nevím, jestli ten Jeep byl bobcat nebo ne. Nezmizeli už? Zmizeli všichni, že jo? No, jenom poldové zůstali. Ale tam je další. A další. Musím to zjistit.
Ty poldové nedají pokoj. Co tam zkoušej? Oni se tam zasekli. Ha! Jsem je odkouzlil pryč, tak. Tak to není ono. Takže zase dál. Takže ještě furt to může být to moje vyvolený. Bobcat je pick-up. No pick-up, jenže já jsem teď žádného pick-upa neviděl, jakoby takovýho toho normálního. Jo, už si asi vzpomínám, no tak to je úplně něco jiného, než jsem myslel. Ale co to bylo? Tohle jsem myslel, no, tohle je to s tou mrtvolou, jak jsem jezdil. To má useklý ten zadek. Ale to nebude ono. To není pick-up. Ty parchante! Já mám granáty, to ne. To mi nedopadlo dobře. Nebudu si to s váma teďka vyřizovat, potřebu. Pryč, nastup! On mu tam překáží. Tak si to musím vyřídit s tebou. Tak. Dobrý. No už to tady je, takže tady za rohem je nějaká cestička. Chtěl jsem, nebo měl jsem takový nutkání si to vygooglit, jak to vypadá. Ten Bobcat. Ale pak jsem si řekl, že na to přijdu sám. Jo, tam musím hodit ten granát, aha. Tak to bude zase srandy kopec, no. Půjdu radši dál, no to se tam zase nedohodím. Kolik jich mám? 12, no to by mohla být. Ale ne. No, on je tam po druhý. Dobrý. Něco zdrhá. Oni mi nedali auto. Radši, no tak teďka si to nepřepnu. Teď jsem běžel k autu, jak to šlo, co nejrychlejší. Asi jsem si tam měl nechat nějaký rychlejší. Tak já to střihnu tady k tomu ženský. Já jsem asi nestřih úplně nejlíp. Vystup! On vystoupil. Uf. Já to zachránil. To by byla smrt. Musí něco jiného do ruky, pistolku. No. Už jsem to viděl ztracený, ale... Jedu autem, to on strašně pomalu běhá. Ježíš Maria, oni po mně furt jdou. No to já je musím setřást, oni mi jinak mi si nedají. Mám takový dojem. Jo, daj, byl dobrý. Maria a já jsme šli shopping. Our source in the police has informed us that one of our drivers is a strangely animated undercover cop. He's more or less useless out of his car, so we've tagged it with a tracer. Make him bleed. Jo, Bobcata najdu časem. Já najdu všechny, ale já bych ho stejně teďka nikam nevozil, protože jsem v akci. Nemám na čas, ale těch se nějak nemůžu zbavit. Tady v tom autě mě nedoženou. To vojenský auto, nevím, jak se jmenuje. To by jaký mohli chtít. Že bych to vyzkoušel, ale mám dvě hvězdičky, to by mě zase dohnali. Bylo by po mně. No! Ještě zastaví. Vjede do cesty. Naschvál. Samý na schvály. Ale poldové. Ježíš, Maria, jdou po mně. Ještě je zmizeli. Ježíš,
totiž. Tamhle je zloduch, jděte po něm. Tohle auto mi odejde. No super, no. Tak teďka 4 hvězdy. Tak to odejdu i já do věčných hodlovišť. To jsem ho poškodil teprve jednu čárku. Na to asi budu muset jinak. Tohle vojenský jsem si mohl ukrást. Tím bych ho ale v životě nedohonil zase. Blázen! Co dělaj? Přeskoč to. To nepřeskočí. Já budu muset začít střílet. Za chvíli umřu, protože mám 3. Mám 3 brnění. Už jsem se sem dostal. Ježišmarja, kasíňák. No ale tolika hvězdičkám asi jen tak neujedu, to musím se nějakých zbavit. Ježišmarja, ale on mi mezi tím ujede. A nebo že sloupy. No, už jsem se z toho vymanil trochu. No, oni s nimi snad spolupracují, ty civilisti, že mi jezdí do cesty. Nějaký rychlý auto, ne? Brzy předjíždějí skoro. He, zůstal na střeše, tak. To nejde tady plnit misi, když po mě jdou všichni. Vlastně... Já ho ani nedoženu, on se splašil. Jako jsem rozjel. No, už je to tady. Ne, uteč! Ještě já jsem zapomněl, že mám brokovnici a to než vystřelí, tak to je půl hodiny. Tě nechtěl zabít, ale musel jsem. Mám 6 života. To by bylo nejlepší, kdybych si tady vzal nějaký ty podplácidla. Abych podplatil poldy a nešli po mě, já nevím, kde jsou! Ne, takový hezký auto, narovnej mě, tak, hodnej, ježiši Maria. No, takhle ne, no. Tak jsem mrtvej, bohem. No. No tak teda... To chce bazuku, no, to by chtělo, no, jenže oni mi ji ne... Moment, ne, to by mi napsali, že jí dali na sklad. To teda jako... Zase takovou plečku si stopnu. No kdybych to... Co to ještě otravuje? Tam je ta zelená ikonka, to jsou zbraně. Ne, to je telefon. No tak já nemůžu si koupit ani zbraně, ale co to je? Nějaká speciální mise. Vyzkoušíme. Šikový zraky, zase nějaký závody. Já bych radši odbouch tam ty v té misi, jenže... Bez bazuky to nepůjde. No, aspoň tohle občíhnu. Kdybych si vzal silný auto, třeba popeláře,
tam tu misi, tak mi to nepomůže, protože mi zdrhne. A když si vemu rychlý, to mi oddělají. Připrav se na závod. Co to tady děje? Tak jdem. Proč? Já jedinej koukám jinam. Ne, já potřebuji doleva. Oni jsou taky nějaký zmatený, koukám. No, takže tohle to... Jedna z 15. Ta aspoň už to teďka ukazuje. Proč to zahnulo? Kolik jich celkem je? Tam tu misi, jak jsem měl předtím na tamtom ostrově, tak tam to neukazovalo. By bylo aspoň 50. Musím střihnout tady. Jsou oni, no. Oni ale podvádějí. Jo, takhle. Oni to seberou a ono to potom už zmizí. Takže už tam nemusí jet. Tak to jo. Já si vemu já. Hi. Chtěl to, má smůlu. Ne. Proti směru. Se mi zdá, že to auto mi za chvíli chytne. Když mi tady překážej. Já jedu blbě tady to. Dobrý, jde to tady projet. A už jdou po mě poudové. Už to dopadne špatně. Já jedu tou delší cestou, ale on tam stejně bude dřív. Teď se to objevilo u mě. Tak. Tam budou zase dřív oni. Nebudou, jo, tam budou. No a co když oni se zničí? Pro ně doufám závod skončí, ale zatím vypadám, že nejzničenější jsem tady já. Zamotaný, tam se nedostanu. Tam něco bylo, to jsem si mohl sebrat. Co je tohle? Tudy ne. Jo, to jsem vlastně chtěl tohle udělat. Co to má být? To je někde pode mnou. Jo, tady. To je 7. Teprv. Potřebuji dostat nahoru. Tady jsem ještě nebyl. Jsem zajel někam úplně někam pryč, daleko. No, tak to teď tam budou 100% dřív. Ježíš poldové, já to neudělal. Věřili mi. Nic nejde, jsem si vykouzlit auto. Kouzlení nefunguje, sakra. Ah, taxík. No, nic moc, ale aspoň něco. Hele, už se mu kouří z chladiče. By mohlo vypadat dobře pro mě. Tak, hezky si skoč. Jak dopad? Nebudu ho zkoumat. Nejhorší je, že já tady takhle blbnu. Pak za to dostanu nějakou směšnou částku. A pak říkal, že by mi mohl dát nějakou lepší misi. Já bych radši vyzkoušel tam tu bombáckou. Šmarja, kudy to zase jedu, tady nemůžu projet přes svodidla. Tady bych mohl skočit dolů. Při mém štěstí tam bude voda. Zajímavý. Nemám rád hry, kde se jezdí vlevo. A tam, kde se jezdí vpravo, tam jezdím vlevo dobrovolně.
jsou asi ty gangové, gangstři. Ale všechny auta jsem nechal za sebou. Takže tady to asi si seberu. Kde to pro boha je až? Tady, už jsem tady. Jo. Splněno. No, takže to čeho 9. Nebo a, asi jsem jich musel mít prostě nejvíc ze všech. Já nevím, jestli si mám brát zase tady tu speciální misi, ale když už jsem udělal tady ten test první, tak já si vemu. Abych to nedělal zbytečně. Jestli teď mi dá něco pořádného. Uzi, nějaká uzina. Furt musím něco někomu dokazovat. A je, něco se děje. Nějaký popelničár, co to je za šunku? Budu řídit a střílet, jo. Najednou. A co budou dělat oni? Takže já mám všechno odřít a ještě mi dají jakouhle plečku, když to vůbec nejde. A ještě jedu blbě. Straně města, ne? Už co to je za zatáčku? No, tady jsou ty vody, to znám. Já jsem skončil hned, jak jsem se dostal na tenhle ostrov. Ono je to snad na druhém ostrově, ne? Čekat, nedá se tam dostat tudy? Myslím, že jo. Tamhle v dálce vidím nějaký most. Ale to asi není ten, kterým jsem přijel, nebo je? No. Vyzkouším to. No. Už se neměl cenu vyhejbat. No, tady jsem to mohl střihnout tudy. A nemohl. Co tady zase troubí, sakra? Policajti troubějí na auto s prachama. To je materiál. Co to bylo? Něco mě obrátilo z hůru nohama a můžu za to já prý. Ještě se na mě naštvou. Já je musím zabít. Nemusím. Prostě jsme všichni umřeli. Tak takhle mi to nešlo teda. Podívám se do chatu, co se tady děje. Chcete vymítit smrt z našich silnic? Jezděte po chodníku. No, dobrá rada. Jako já bych jezdil po chodníku, ono je to bezpečnější, protože člověk furt nebourá. Jenže ty poldové, sakra, ono se jim to nelíbí. Fakt tam jsou. Teď už by si toho nevšimli. No teď už tady zase není co ukrást. To je situace. To mám je tímhle, jo. Dobře, no. To je nějaký výrobce žárovek, nebo co? Doufám, že to jede trochu. Ty obrněný auta furt jezdí. To bych si mohl vzít na tu misi, to obrnění. Že oni na mě, oni mě... Ono mi za prvý zmizelo a za druhý mě do něj asi nepustí. Mám takový dojem, že nejde ukrást normálně. No nic, jdu si pro nějakou misi. Tady to nechci. Můžu vyzkoušet později zase.
jdu tady za Ačkem. Musím tady vyměřit, kudy tam mám jezdit. Tady kdybych to střihnul mezi ty dva stromy. Tak to je blbě, tady to není. Já to musím střihnout spíš doleva. Ne, je to tady. Jo, tak mezi ty stromy, no. Tak. Maria and I have gone shopping. Our source in the police has informed us that one of our... Polda v utajení, to už jsme viděli. Ale co s tím teďka? Já nemám nic tentokrát, ani žádnou zbraň, ani blbou brokovnici. Na mapě nevidím žádný obchod, kde bych si to mohl koupit. A kdybych si to koupil, tak k čemu mi to bude? Když vylezu, oni mě zastřelej nebo zabásnou. Tam. Uvidím, co se stane, zabijou mě, bude klid. Bych si na to vzal nějaký jiný auto. Takže bych potřeboval aspoň tank. Že tady nic pořádného nejede. Moc. Co kdybych mu to nějak trošku... Že já mu to nemám čím zničit, sakra. No, že bych mu to zablokoval nebo něco. Co jsem měl zničit předtím. Ale zase, kdybych mu to zničil úplně, že by to vybouchlo, tak to by bylo špatné. Ale mohl jsem mu to nějak naklofat, pak bych ho jenom dodělal. Jo, a moje auto je v čudu. Ježišimaria, nastup konečně. Tak. Mě zase ujede. A když ho nevyplaším, tak mi asi může ujet. No, hezký počasí se mi tady přidělilo teďka. Teďka do něj nabourám, on se zjančí a půjdou po mně Poldové. Ale on asi nezastaví, že jo, kdybych ho zablokoval takhle jako. Vypadá na to, že ne. Sakra, a už je to tady. To je smrt? Vrtulník. No, ještě mi to hoří. Ale tady nějaký silnější auto, to si vemu. Stůj, parchante. Sakra. Co je tohle? No, tak aspoň tohle. Já mám někde si vzít podplácení, aby po mně nešli tolik. V tom prvním městě to bych věděl, kde jsou. Ale tady... Zkusím nadjet tomu autu a potkat ho čelně, to by ho mohlo trochu zničit. Ale popeláři. Mám to s nima zkoušet. Asi není dobrý nápad, ale já to zkusím. Podělat popeláře má tuhle misi, to určitě nikdo nevymyslel. No. Jo, no, už to zařadil dvojku, už jede. Už zas ne. A tady z těch zátarasů bych mohl si ukrást nějaký auto jedno. Tak než tam dojedu, bude úplně někde jinde.
mě rozjíždějí. Pomáhají. Tady radši zatáčet nebudu, to bych nevěděl ten kopec. Tak odlít. Ježíši, to už to hoří, to nic nevydrží, ty popeláře. Já jsem umřel. No, udělal jsem tam trochu paseku, no. No tak takhle to nepůjde. Na to potřebuju prostě zbraně. Si vemu žárovku. Pojď sem. Tak ne, tak si vemu tuhle plečku. No. Takže půjdu za někým jiným. Půjdu třeba za... Zatím... Jak se sakra jmenuje kasino? Za kasíňákem. Nebo za záchodářem. Zatím jsem byl. Ne, půjdu za kasiňákem. Takže tohle je moc těžký, na to potřebuji zbraně. Kasiňák mi dá co? Nejedu za Ačkem. Tak sice vypadá, ale jsem jenom blbě odbočil. No, pochodníku je to vlastně bezpečnější. Tady dokonce ani nikdo nechodí, tak je to v pohodě. Co to je za zlatý auto? To se mi zdá, nebo nějaký speciální. To se mi asi zdá. Obyčejný. Stejně si ho jemu. Tak, cože je to tady? Deal Steel. Trouble looms, the fool turns his back, while the wise man faces it down. The Colombian cartel have ignored repeated requests to leave our interests in liberty well alone. Now they are negotiating terms with the Jamaicans in order to humiliate us further. They are finalizing a deal across town. Take one of my men, steal a Yardi car, and go pay your respects to the Colombians. Our honor demands that you leave no one alive! Nemám nechat nikoho naživu, ale zaměř na sever. Jsem si to nestihl přečíst, tak já zamířím na sever, no. Au. Počkat. Ale tady jsou rozhovory. Zaměř na sever, jednou najdeš v Newportu. Kradnout jejich auto. Takže já půjdu na sever. Zase v protisměru, jak mám ve zvyku. Já to radši mám někudy jinudy. Tak. Mám dojem, že vím, co to je za auto, takový barevný. Je to nebezpečný? No, dobře. No. Jenže oni si to tady chrání. Chtěl tam doleva. Já doufám, že nějaký najdu tady. Asi ne. No, do tunelu asi nechci. Počkat. Co to tady je? Nějaká cestička. Tady vojenská základna nebo něco takovýho. Něco tady je? A nebude v domě. Tady se něco bude dít. Někdy. No nic. Takže já zkusím ukrást to auto. Jestli ho teda tady objevím. Tam, jak jsou ty přestřelky, to znamená tady. Já to tady nevypadá, že by tady jezdili. Ty, co si myslím, že by tady měli jezdit. Tak oni mě ani neukázali.
ukážou, co mám krást. Podívám se sem. Jestli byl nejlepší nápad, co je tohle? Kartel, Cruiser. No tak já nevím, co mám dělat. Mám ukrást nějaký auto. Rozhovory. Běž ukradnout auto Yardies. Zaměř na sever. Jedno najdeš v Newportu. No a já jsem v Newportu, nebo kde jsem, sakra? Jak já poznám, kde jsem? Teď jedu na jich. Hele, moment. Co je tohle z toho? Vypadá to jako pika. Bobcat. Ježíš Polda, já jsem jenom zkoušel, co to je za auto, dech mě. Já tě musím zbít. Mě vytáhne a zabásne. Ne, dobrý. No, takže. Nějaký speciální auto, já nevím vůbec, který to má být, sakra. Jsem na severu. Mám jít ještě jinam na severu. Tady je nemocnice, tady asi nic nebude. Tady to maximálně otočím na střechu. Tak ale to zatím nevím teda. Nevíte někdo v chatu? GTA 3, moje dětství. No. Taky jsem to hrál někdy. Ježíš Maria, před hodně lety, 15. Nevíte někdo, co je to sakra za auto? Rozhovory. Yardies. Kartel očekává bandu Yardies. Vezmi si, no, kroni, no, jasně. Jamajčani. Tak to já teda nevím. A nemůžu dělat ani jinou misi. Jsou tam Kolumbijci. Pak tam mají být nějaký Jamajčani. Kolumbijci. Já myslím, že vím, jak to auto vypadá, jenže tady vůbec nejezdí. No, tady jsem byl. To je sever, dál to nevede. Co to tady za ty červený lidi? Jsou to nějaký gangstři? Jamajčan to nevypadá. Taky nevypadá gangstersky. Tady je klídek, tady se nic neděje. Tady u těch Kolumbijců se to tam řeže. No, to už jsem zase úplně jinde. Tady vidím nějaký molo. Nějaká cestička dolů. Se podívám. Druhou stranu pojedu. No, tak tohle je molo, který nikam nevede. Tam je zvednutý most, přes ten se ještě nedá do toho třetího města. Teď si to nemůžu ani uložit. Jsem v misi a navíc ani nevím kde. Kde bydlím. No, tady už nejedu na sever. Že bych tady viděl nějaký gangsterský auta, to teda nevidím.
A to takhle objedu celý to město kolem dokola. Jestli tady potkám něco zajímavého. Ale nějak se mi to nezdá, ty gangstři tady vymřeli, tady je to nějaký poklidný všechno. Už se asi všichni postříleli navzájem. To mohl stříhnout tudy. To je nějaká oklika. Projížďka pěkná, ale gangstři nikde. Moc poklidný město tohleto. Žádný gangsterský auto nevidím. Já vím, že u těch Kolumbijců tam se to hemžilo těma jejich autama, ale teďka, když jsem to hrál kdysi, ale teďka tady prostě žádný nejede. Tam teda, teď jsem úplně jinde. No a teďka už zase mířím na sever, podle návodu. Jak mi řekli, no tady se to řeší, no to jsou ty Kolumbijci, ale oni nemají auta. To možný. Dej mi zbraň aspoň. No, dobrý, už jdu. Pryč. Nech si to. Taky není kolumbijský. To mu dají nahoru. No, to jsem se asi trochu přecenil. A jo, jelo to, dobrý. A něco jsem tady našel. Co pak to tady je? Že by nic? No, ale nic, tady už jsem byl. Nebo nebyl? Co to je? Staveniště, no tady už jsem byl. Nějaká speciální dodávka, tady určitě s nějakou misí zase. Nevíte něco v chatu? Je to gang a mají takový hnusný káry. Vypadá jak Cadillac Eldorado. No jo. Tuším, že jsou na prvním ostrově, jo. Jel jsem kolem něho. Vím, že na prvním ostrově jsou ty pruhované černé auta od dětka. Pak jsou tam ty s plamenama na tom. Na zadku. Ale... Tady si pamatuju, že jezdili takovýhle nějaký. Možná dokonce i oni. Já se můžu podívat teda na ten ostrov zpátky. A když už tam pojedu, tak cestou bych mohl vzít nějaký auto do garáže. Třeba popeláře. Ale i s těma plamenama jsem... Ale to byly zase Diablo. Diablové. Opravdu, hele, popláři. Jedu na první ostrov. Na prvním ostrově byl dědek, rybáci a Diablo. Jenže já teďka netrefím. Já netrefím na ten most, sakra. Tím tam pojedu hodně dlouho. Jel jsem kolem něj, jo. A neměl bych toho popláře ukrát spíš na tom druhém ostrově. To bylo rychlejší. Diablo. Yardies je gang a mají hnusný káry jako Cadillac. Že on ještě je tady ten motion blur, že ty auta jsou tak rozmazaný, že ani... To byla nějaká hnusná kára. Já to asi nebude vám. Ten most na druhé straně. Jo. Takže já to stříhnu zpátky, tohle to odevzdám do přístavu. A uvidím. Mám to radši prostředkem, to je bezpečnější.
No, když tady s tím autem nevím teda. To na tom prvním ostrově asi nebude. Tam tenhle gang určitě nepůsobí. Hledej Newport. No, to mi tam píše, že je to v Newportu, jenže jak já poznám, co je Newport. No, mohl bych to poznat tak, že to bude na ceduli, jako tady bylo Portland. To je fakt. Budu koukat po cedulích. To člověk úplně zapomene tady u těch starých her. Že tady, když hledáš Newport, že nemáš nikam šipku, nic, prostě musíš podívat se na ceduli. Tak to mě ani nenapadlo se podívat na ceduli. Někde, u nějaký cesty. Tak. A tohle to odevzdám. Špatně. To je počasí. Tak, naparkuju. Necouvat, zastavit, vylíst. Tak. Dobrý. Tu blistu jsem ještě nedal. Ta je tady všude. Security car, flatbed. Takže já odjedu tady tou dodávkou, kterou odjíždím vždycky odsaď. A pojedu do toho Newportu, nebo zkusím ho najít někde. Jedu blbě. A jedu dobře. Mrý. Tak. Holové. To jsem si mohl říct, jak něco lepšího. Ale hlavně, že jedu. Takže. Hledat Newport. Ne, na severu ho najdu. Tam budu pak čekovat různý auta. Zjistím, který to je. Že teďka doprava. Teď byly nějaký cedule nahoře, ale to mi asi nepomůže. Ale možná mi to pomůže, ale já si přesednu nejdřív. Teď to sem. Se podívám na cedule, když tudy přijíždím. Tak, co tady máme? Staunton Island. Blá, blá, blá. Žádnej. Ne, tak to mi nepomohlo. Takže, ale pojedu stejně sem, protože tady je sever. Tak. Tudy. Tady to začne být zlý. Tady jsou tyhle ty Kubánci. Ty mají asi tady ty kartelácký auta. Tady to. To je kartelácký, že jo? Jo. No, to je kartelácký. To není ono. Já nechci na tohle parkoviště, sakra. No tak já to takhle objedu. No a kdybych si mohl koupit aspoň někde mapu. No už jsem zase tady a tady už nic není. Jsem tam, jo. Mapa tady není, no právě žádná.
No jestli myslíš... V trojce není, no. Tady to není ono, jestli myslíte. Tohle jsou sice gangstři, ale to nejsou ty, co chci. Tady můžu rozjet. Tak už, tak konečně. Vemu si z nich ty věci. Ne. Jo, takže vytahovat mě budeš ven. Dobře, chtěl jsem v poklidu odjet. Do nohy tě zabiju. Tak. Ještě ty? Já? On ho oživil a jde po mně hned. Už mě doufal do vés a krátci. Pryč, pryč. Už jsem vás trestal dost. No. Tady je území těchto těch mamlasů. Než jsi velký kartel. Když jsem velký kartelu, to jsem byl někde tady předtím. Jsem tady. Čekal jsem. Tamhle tudy jsem přijel, mám dojem. Tady zleva. Tady něco střílí. Ale to jsou oni. No, tudy jsem přijel. Tady rozhlídnu trochu. Co ty tady chodíš s tou baseballkou? Ty vypadáš jako gangster. To jsou gangstři. A kde máte auta, parchanti? Tady zaparkovaný někde? To jsou určitě oni, že jo? To je ono. To by mohlo být ono, ale tohle asi není gangsterský. Zastav. Tohle není ono. Nejda ho. Pravej dolní roh mám název čtvrtí. Já myslím, že to bude tady. Tak počkat, já se tady projedu. Myslím, že je toto auto s takovou slzou a Bellevillský park. Takže zpátky. Newport, jo. Takže jo, takže na správném místě jsem. Takže teďka tady... Co je tohle? To nemůžou mít nějaký pořádný šílený auta. Musím mít takový maskovaný. To je stejný, co mám já. Ne, není. To je s tou slzou. To schválně zkusím. To vypadá nějak jako obyčejně. Esperanto, ale to není. Tamhle něco. To vypadá už trošku gangstersky. Hlavně nemys, co to je? To je to samý. A jo, to by mohlo být ono. Jo, ha. No tak ono vypadá úplně stejně, skoro. A má trochu lepší výbavu, no, kožený sedačky. Porchon to je. Nech mě. Už konečně můžu jet. No, takže takovýhle hnusný, no, to je pravda, že je hnusný. Takový nenápadný gangstři tam chodí jenom s baseballkama. Poklidně. Jsem nečekal. Tak, co se tady děje? Nastup. Ježiši Maria, ten než tam doleze. Nemocniční parkoviště, to znám už jako svý boty. Brzdi, brzdi, brzdi.
myslel jsem si, že ty gangstři budou víc výraznější. Možná jsem zvyklý z GTA 2 nebo z něčeho takového, kde byly jasně označený ty jejich auta. Tady jsou tak maskovaný pro zahájení obchodu za trup. Ježíš Maria, co se děje? To se mělo stát radši v obráceně, zase budu zdrhat. Zabije všechny, dobrý. Tak hele, zabije ty, já se tady počkám. Co ty na to? Ježíš Maria, kolik tam je. Se trošku rozjedu na ně. Rychle pryč, pryč, pryč. Dobrý. Je tady klid. Se to tady trošku pozbírám nejdřív. Tohle už mizelo. Kufřík sebrán. Tohle ještě mám zničit, jo, nebo co? Asi jo. Jako moc se mi nechce. Jestli mi to teďka failne. Jsou být nepřátelský auta, nebo co? Že je musím zlikvidovat. Dobrý. Tak všechno jsem tady zdemoloval, že bych jel sanitkou. To by nedopadlo dobře. Asi nejdřív vemu tamhle životnost. Pak to asi tou sanitkou risknu. No, tak už jsem trochu naživu zase. Tady to vemu po schodech. Tak přidej, jo. Jedu, jedu. Tak. Vím, že tohle je hrozně kejvací. Nejvíc kejvací auto ve hře. Si houkačku, aby mi uhejbali z cesty trošku. Vemu to prostředkem. Co se, to se střílí na sanitku. Ty, co jsou v protisměru, jsou trošku zmatený, ale... Jinak to jde docela. Ježiši! Takže to nepůjde. Trvalo to sice asi půl hodiny najít to auto, ale dobrý. Holdové? Tam radši nepojedu za nima. To vemu až tudy. No, teď už to vemu potichu. To je zajímavý, že jak ty světla vypnu, tak oni zůstanou na místě. A odjedou. Vidíte to? Jo. No nic. Zajímavost. Tady jsem něco zahlíd. A radši to nebudu teďka řešit. Koukám, že budu muset. Tak. Mám kufr, všechno v pohodě. $25 000 jenom, takový námahy, tolik benzínu jsem vyjezdil. No, ale tady jsem viděl něco na sebrání. Tady, aha. Tady jsem se mohl zbavit poldů. Takže to se mi bude hodit, ať budu dělat tam tu další misi. No a teďka bych si to měl jít uložit. Protože jsem si to od začátku ještě neuložil. Poldové, tamhle se něco blíží pomalinku. To si vemu. Jo, to je to mrtvolný auto. Tak. Já si to uložím teda a... Že bych dal ještě nějakou jednu misi. Asi dám ještě jednu. Kam to zase jedu? Se mi to moc nelíbí. To radši střihnu sem. A hele, další. No, ještě si tak pamatoval, kde to je vždycky.
Ale to se mi bude hodit. Ne, to se mi nebude hodit, protože u té mise, jak potřebuju bazuku, tak a já jdu zase blbě nějak. Tak podle mě, i když bych ty hvězdičky sundal a pak do něj znova narazil, tak zase mi naběhnou. Ale třeba ne, kdo ví. Ale moc bych na to nesázel. Mám vůbec na té mapě ten domov? Je to tam tak překrytý, že nevím, jestli vůbec jedu tam, kam chci. Jo, je to tam. To je krásně nic, krásný nečas, že není nic vidět. Lepší než v nových hrách. Tady je to aspoň pořádný bordel. V nových hrách je to tak kvalitně udělaný, že mě to tak štve jako v reálu. Když mi do očí svítí sluníčko nebo podobně. Ne, já jsem zahnul blbě. Tady. Taková ulička. No, nevím, jestli jsem si pomohl, že jsem sem zaparkoval tohle, ale furt lepší, než chodí pěšky. Baseballku. Můžu si ji vzít, abych měl uloženou. Až si to načtu někdy. Takže začnu přemazávat asi tady od zhora. Tak, ještě si dám poslední misi. Na Ačko nepůjdu. Mohl bych jít zase za tím kasíňákem. Za záchodákem nepůjdu ještě. Kasíňák mi dá něco nového, co neznám. Jsem doprava. Už, promiň. To je hrozný auto tohleto. Ale zase tam byl ten gangster, který jsem tak dlouho hledal, respektive jeho auto. No dobře, takže to jsou dva gangstři, dva gangy teda. Ještě by tady měl být jeden, který ještě, Leopolda, který ho ještě neznám moc. Jsou Kolumbici, tady ty mamasové, ještě ty kdo. No, jsem tady. Asi nějak. Šimo. To být truly strong, it is important that you never show weakness. The businesses fortunate enough to have our protection settle their accounts today. Go and collect the money immediately, so we can enter it into the casino accounts. Vyzvednout prachy. To nebude asi jenom tak jednoduchý. Asi se bude bojovat, asi připravím radši tohle. A vemu si něco lepšího, protože tady s tou plečkou. Hlavně, že to není na čas. Poldové se do toho dost, doufám, moc motat nebudou. Tamhle to chci. Moje základní auto je tohle. No, takže tohle jsou ty další mistři. To jsou jakuzáci, to jsou hodní. Nechte mě, já jsem to tak nemyslel. No dobrý, už je to zapomenutý. Tak jsem zase ve svý plečce. Tentokrát si to tady ukradnu, i když za rohem už je cíl. Předpokládám, že pojedu na víc míst. Ježišmarja, všichni... Člověk jenom ukradne auto a oni hned... dělají, jak kdybych je vraždil. A celý jo. Žádný vraždy, žádný střílení. To je nějaký podezřelý. Jenom tak vyzvednout kufřík. Co to jako, proč jezdíš do levýho pruhu? Mě tady blokuješ umyslně. No, tady je další kufr.
Tady ne, ještě kousek dál. Tady. Má málo, má málo. Takže tady už to někdo hlídal. A tady mě zabijou. Tady budu čekat z hradu, že bych to vzal radši nějak oklikou. Sakra, nic nevidím. Já radši se podívám z dálky, jestli tady někdo nečíhá. Jsou podezřelí, ale vypadají. Ale tady není kufrík, tady se bude něco dělat. Něco dít. Tady se bude něco dít, tak něco mě tady zabije. I can't pay you, and I wouldn't pay you if I could. Some young gang just dragged up the place. They took everything. You guys are useless. What kind of yakuza are you anyway? Potrestej gang. Já věděl, že to nebude jen tak. Cestou bych se ale měl stavit někde v nemocnici. S tou mojí životností to jako nevypadá moc dobře. Ani vestu nemám, neprůstřelnou. Tu nevím, kde bych vůbec si vzal. Tady jsem ji ještě nenašel. Nebo našel? Myslím, že ne. Měl jsem ji, ale to jsem měl z toho prvního ostrova. To já budu muset přejet, protože když vylezu, tak oni mě hned oddělají. A hlavně oni jsou někde úplně jinde. Vypadá, že jsou na druhém tom ostrově, takže já tam zase vjedu. Jsem mohl zkusit tunel, tunelem se tam myslím dá taky dostat. Jsem ještě nejel. Tak jeďte. A může jít za troubím? Asi ne. Promiň. Promiň znova. Kde je sakra ten most? Já jsem se tady nějak zatulal. Tady. A už to bude. Ne, tady to nebude. Sakra, kde to jsem? Já jsem u kasína. Tamhle je ten most, takže musím sem. Neměli tam stát. A tady to není. A musím jít blíž. Tady to je. Dobrý. Takže na konci si vyskočím, protože za celou dobu jsem dneska neudělal žádný pořádný skok. Takže to bude teďka trošku. Sice už je skočený. Mě to trochu blbě nakoplo, jdu po čumáku. Docela dlouhý. Tak kolik pak to bylo metrů? 290 stop. No. Možná to byl rekord. Tady zase po mně půjdou rybáci. Já... Ne, tohle to už nechci. To radši tohle. A tady nějak často jezdí to vojenské auto. Ze začátku vůbec. Teďka se tady nějak rozjezdili. Takže já jdu potrestat gang. Tady už jsem potrestal všechno, tady v tom městě. Takže to by nemusel být problém. Ježišmarja. To řádí s tou dodávkou. Rybáci, ale jste dostali za vyučenou. Furt si dovolujete. Nestačí, že jsem jim odbouch rybárnu. Aha. Já mám málo života, takže já je musím rozjezdit. Nebo na dálku bych je mohl rozstřílet
odstřelovačku, kdybych si koupil, tady by to šlo. Já je zkusím rozjezdit, bude rychlejší. Jenom jsem se takhle projel. Jak to vypadá? Zajel jsem někoho? Jsou tam 4 nebo 5. Tam z druhé strany, ty jsi byl nevinný, ne? Neměl se tady motat na území gengu. Ale nějaký misi, nějaký auto na misi. Pravděpodobně. Co to? Jo, kufřík. Aha, to už není člověk. Životnost rovnou. Zanes prachy zpět do kasína. Tady jezdím sem tam. O, tak to bylo jednoduchý. Nemusím něco jiného. Co se děje? Jo. Ty parchante. Tak, jsem tě strestal, co? Že jsem tě ignoroval. Takže já to... Teďka bych to mohl zkusit tím tunelem, jestli tam vede. Myslím, že vede na ten samý ostrov, takže to aspoň vyzkouším. Protože tady se do něj jede. Tudy dolem. Tak když se vyhnu, tak to narvu sám tady do sloupu. Ne, tak tu už se nejede. Sakra, já nevím, kudy se tam jezdí. Tohle vede i nám. Tohle nevede do tunelu. To vede někam na molo. No tak nic. Jo, ono se jede jinudy, už vím. Aspoň teda si myslím, že vím. Druhou stranou. Já to zkusím. Pojedu tady. Po bezpečné straně. No. Moc bezpečný to nebylo. Když už, tak musím objevit tunel. Ale já ho asi neobjevím. To je zase výmysl, sakra. Už bych tam mohl bejt, kdybych jel normálně. Kde ten tunel, sakra, bejval? Co je tohleto tady? Tím není tunel? Tohle je tunel. Aha. Já jsem si to myslel. I když původně jsem si to myslel jinde. Dveře mi nejdou zavřít ani. No, dobrý, jednu jsem zavřel tím, že jsem si je urval. Co to je? Aha, tak to mi to zavřený, ale tudy snad projedu. Jsem tady. Začínají tady jezdit auta v protisměru, tak se mi jelo krásně. O, všude. Tak kde pak to vědu? Aha, ustaveniště. Plně. No. Ne. Vzdám misi. Jakmile tam jdou zajet ty lidičky, tak je to v pohodě. Tam ta mise s těma... Na to budu potřebovat lepší nějaký zbraně, anebo načíst. Načíst. No, načíst. To auto. Musím mu načíst. Prostě ho musím zničit. Skoro, před výbuchem, připravit ho. Do něj nasedne, já do něj ťuknu, vyletí do vzduchu. Bude taky hotovo. Jsem si to sice hezky naplánoval, ale takhle to určitě nevyjde. Sakra, to je dálka. Když si to zkrátím tudy.
sakra. To jsem si moc neskrátil. Jestli teďka omylem předu policajta nebo něco, on mě zabásne 5 metrů před cílem. Musím zase dolů. Tady tím šíleným komplexem, tak. A je to. Jenom 10 000, takový práce. Taková dálka. No dobrý, takže já si to teďka uložím. Pokračovat budu zase pravděpodobně zítra. Po schodech. Pomalu, ale jistě. Tak. No a ještě pořád tam mám 3 gangs, dokonce 4. Ne, 3. Můžu pracovat pro 3. Takže můžu si příště vzít misi zase od tady toho kasíňáka, by mohlo jít. Nebo od záchodáře, tam už ani nevím, co bylo, ale vím, že jsem zklamal. Ale od té ženský, to je jediná, od který si vzít misi nemůžu, protože hleda, že bych to zkusil, jak jsem říkal, s tím autem. Bych ho poničil, pak ho dodělal. Teď jsem přijel domov. No, teďka si sem dávám ale lepší auto, než předtím. Baseballku mám? Nemám. Tak, už ji mám. Tak. Uložíme semhle. Přepsat. A je to. Tak jo, takže já se loučím. Mějte se. A zase zítra, když tak.